Ladies and gentlemen, the delayed intercity train number 561, Zapadny Express, Schedule departure at 3:38 p.m. The train is ready for departure.
train is ready for departure. Zpoždění kontrolní čísla 96-980 4 Vysočina Linky Fertoru společnosti České dráhy ze svojí domovelní podražení jsou do čtvrtého nástupiště severní část. Jak dále pokračuje směru Praha a Šelice, plánovaný odvoz do 13 hodin 58